Já vlastně vůbec nemám co na sebe, tady jako já mám spoustu... Zdravím, jsme uvnitř nového nástroje pro vaši komunikaci. Jak vidíte, je tu integrovaná četovací místnost pro 4 osoby. Něco černýho, nebo... Ne, něco radši bílýho. A navíc, když budete chtít, můžete kohokoliv vyhodit. Protože když jsem in, tak se budu... Co to jako děláte? Škoda City Go, nový nástroj pro vaši komunikaci. Vyhrajte lístky na koncert Tiesta. Více na Facebooku Škoda. Škoda. Simply clever.